Dobré odpoledne, vážení posluchači, dobré odpoledne, vážení diváci. Vítám vás u svých pátečních zamyšlení nad tím, co se během uplynulých několika dní událo ve světě i doma. V prvním zamyšlení bych se chtěl podívat na neblahou událost, která nastala nedaleko izraelského státu, kdy aniž jsme znali jakékoliv opravdové reálné informace, okamžitě jsme se jako svět i v Česku rozdělili na dva naprosto nesmířitelné tábory. To my umíme. Češi si nikdy nezjišťují, co je co. Nikdy nezjišťují, jestli červená je červená, modrá je modrá. Hlavně, když se jim to podá v novinách. A pak najednou, jako když já jsem se setkával s tím, že mě chtěli málem ubít klackem Spartani, když jsem řekl, že Slávě hrála dobře, slávisti, když jsem řekl, že Sparta nehrála špatně, tak teď vlastně procházím v Praze jakýmsi koridorem, kdy si musím napřed zjistit příznivci, které strany převažují. Zda jsou to příznivci Izraele, a nebo zda jsou to příznivci těch dalších. V čem je jádro pudla? Jádro pudla je v tom, že kapitalismus jako takový je agresivní řád. Já se s tím setkávám dnes a denně. Já konec konců nedělám jinou politiku, protože podle hesla, že nejlepší obranou je útok, tak vlastně denodenně útočím na pozice. Ty, které už byly dobyty, se snažím rozšiřovat. Tam, kde na mě se snaží hrát falešnými kartami, snažím se jim ty karty vzít a nahradit je svými špatnými falešnými kartami. Já nejsem o nic lepší než ti, kdo podvrhují materiály. A konec konců mohli jsme se ve včerejších novinách dočíst, jak Robert Fico na Slovensku byl vysloveně napaden materiálem, o kterém řekl, že je to takový podvrh, že by ho dokázal udělat za 3 minuty. Já si myslím, že pan Fico nemá pravdu, ten materiál se nedá udělat za 3 minuty, protože já jsem takové materiály dělal a trvá to nejméně hodinu. Ale proč se chci vrátit k té události, která byla? Svět stojí před třetí světovou válkou. Není prakticky dneska země, kde by neumírali lidé, kde by se neválčilo, kde by se nestřílelo. A Izrael se svými obyvateli, který je obklopený ze všech stran arabským světem, vlastně nedělá nic jiného, než vede aktivní odpor. Abych řekl pravdu, já sám nevím, co bylo pravda. Byli v té lodi nevinní civilisté, kteří byli zastřeleni rebelujícími vojáky, a nebo tito civilisté stříleli na vojáky. V jakémsi šotu, který natočil někdo na telefon, jsem viděl, jak jeden z aktivistů střílí prakem proti vojákovi. No, to už přeci ve 30. letech napsal Voskovec a Werich takovou krásnou písničku o Davidu a Goliášovi a říkal, no teď ty jsi byl velký, no tak tu máš. A jaký byl Goliáš? Ano, ano, ano. Já si myslím, že ten, kdo točil tento záznam, může být klidně považován za falzifikátora, protože v životě, když bych byl právník a hnal bych to k soudu, nikdo neprokáže, zda tento obrázek nebyl nahraný. Protože to je tak strašně jednoduché vzít telefon, vzít si někoho s prakem, podívat se, kdy vystřelí z kobičku ten muž tím prakem, natočit ho a pak to dá do amerických novin jako totální útok na vojáka. Shrňme první povídání. Já bych všem doporučil, než vůbec ze sebe začnou vydávat nějaké skřeky, na kterou stranu se přidají, ať si do detailu zjistí, jaká byla úplná pravda.
Jak by vám asi bylo, kdybych teďka z titulu své moci, že sedím před touto kamerou, vám řekl, že fandím Izraeli a že já bych neudělal nic jiného, než že bych prostě vyjel hluboko na moře a tam bych tu loď potopil. Já mám moc, že sedím před kamerou a můžu tady vyslovat úvahové myšlenky. A ty myšlenky nemusí být pravdivé. Vy, kdo se díváte na tyto materiály, jste ve stresu, protože vlastně chcete-li se dozvědět, jaká bude moje závěrečná úvaha, co z toho vyvodím, tak si musíte odposlouchat například to, že mě teď budete nenávidět pro moje názory. Jaký závěr z toho plyne? Prosím vás, ani jeden obrázek, ani jedna informace, která se k vám dostane z novin, z fotografií, z kamer, z televize nebo z jakýchkoliv médií, nemusí být pravdivá. Jestli chcete, já vám v nepatrném ateliéru všechny tyto události dokonale sfalšuju.